Jedna odbočka k nepříjemnosti, kterou přinesly události posledních hodin ve Zlíně na zimním stadionu Luďka Čajky, kde bylo po včerejší havárii potrubí pod ledovou plochou vlastně prohlášeno hřiště za nezpůsobilé, a tady je obrazový důkaz. Na tomhle se, Martine, extraligový hokej ani jiný hokej hrát prostě nedá. Velká smůla, utkání Zlín Pardubice muselo být vzhledem k této mimořádné události odloženo. Pochopitelně to, ten odklad je logický vzhledem k tomu, že tam žádný let není. Tady je to vidět, že prostě ta havárie tam je. Je to jak na rybníku, když se udělá díra. No. Tak doufáme, že ve Zlíně bude všechno v pořádku v dohledné době. Také v Hradci Králové.